Dneska se podíváme na další nejhorší dopravní nehody na internetu. Rozhodně tohleto video sledujte až do konce, jdeme se na to vrhnout. Minulý video s dopravníma nehodama se vám hodně líbilo, budu velice rád, že tady ukážete vaši podporu a zanecháte tady svůj like. Začínáme docela z hurta. Tohleto nemohlo dopadnout úplně dobře pro cestující v těch autech. My jediný, co můžeme dělat, je modlit se a doufat v to, že se nikomu nic nestalo, protože to je vždycky u tady těch nehod to nejdůležitější. Jako auto je prostě auto, auto nahradíš, ale svoje zdraví už bohužel ne a tohle nevypadá úplně dobře. Hele, cením to, jak se tam ty lidi zbíhají, že tam opravdu jdou pomoct, to opravdu cením, klobouk dolů. Jinak, co budu taky velmi cenit, krom toho, že tady u toho videa zanecháte svůj palec nahoru, je to, když na tomhle kanále zanecháte odběr a zvoneček. Je to zdarma, videa vycházejí každý den a máte tady prostě hromadu kontentu zdarma. Let's go. Hele, ten jede hodně rychle, to je podle mě z pohledu právě toho týpka, který zavinil tu nehodu. Ježiši, tomu se to nějak smekne. Počkej, on jel na červenou? Zdálo se mi, to nebylo na červenou. Za takovýhle počasí, jak může takhle jet a ještě se to točit. Co? Oh, tam skoro vůbec nic nebylo vidět na tom videu, ale mohli jsme poznat, že se týpek vyboural. Nemá jezdit jako debil, jednoduše řečeno. Nicméně, co se může pokazit tady? Ou! Oh, ou! Oh, proč se tohle stalo? Buď jsem nedával pozor, anebo ten týpek, co jel vlevo, prostě úplně bezmyšlenkovitě se nadspal do toho pravýho pruhu, jakože ho chtěl zablokovat. Tomu za to stálo. Ten týpek mohl umřít prostě v tom autě. Když to je hrozný, co se na těch silnicích děje. Nevím, čí to přesně byla vina, ale něčí vina to byla určitě. A doufám v dobro lidstva, že nechtěně. Ježíš, tohle taky nebylo pěkný. A trošičku víc aut to odneslo. Nejenom to jedno, co tam vjelo, no respektive ty dvě, protože tady ten boural ten na tom autě taky něco bude mít. Ale vypadalo to, že se nikomu nic nestalo. Což je dobrý, ale není úplně krásný si koukat na takhle zdevastovaný auta, kdyby to byly nějaký drahý pořádný káry, tak by mi možná ukápla slzička, ale tohle to je ještě takový, jak bych to řekl, v pohodě. Myslím si, že tady určitě budou horší věci, dám za to ruku do ohně. Zatím tak nějak nedokážu vytušit, co se tady může stát špatného. Teďkon z toho, ne. Co se může stát teďkon? Ježiš, ne. A teď čí to byla vina? Jinak než zapomenu, začíná léto, venku je krásný počasí, můžeš si pořídit tady ty čepice, protože horko na tvou hlavu je velký špatný. A krom dodržování pitného režimu byste měli mít taky pokrývku hlavy, kterou můžete nalíst v popise videa úplně nahoře, nebo si můžete pořídit stylový Portikong triko, nebo cokoliv jiného. Běžte se podívat, když objednáte, budete patřit do naší silný YouTube opičí rodiny a zároveň dáte tak najevo svému okolí, že jste můj velký fanoušek. Je to tak. Ježíš, tohle bude nějaká kravina, doufám, že tam nevede nějaký auto. Doufám, že nějaký auto kolem nepojede a nevrazí tam. Počkejte, sekačka na trávu? Nebo to je jenom nějakej... Počkej, co to je? Je to asi sekačka... Nebo něco... Jau. Nevím, jestli to úplně přežilo, ale možná jo. Nebylo to úplně moc vidět. Týpek do něj vrazil, protože neubrzdil. Tak do něj asi ťuknul. Ale už to jdou vyříkat. Ježiši. Kam kdyby takhle mě týpek plivnul, tak já vystoupím a dám mu takovou bombu. Co? What? Tak to snad ne. Tohle nepřeju nikomu. Tohle nikomu nepřeju jinak s tou bombou, jo? Neřešte věci násilím. Já jsem jenom debil, vy nemusíte být. Ježiš, proč? Počkej, to couvá? Jak se tohle stane? Jak se tohle stane? Vždyť se mu furt protáčejí kola. Tam jako někdo usnul. Jak se tohle stane? OK, dobře. Nevím, nedokážu si vysvětlit, jak se něco takového může stát. Nicméně, bum! Kolo ahoj. Týpek na kole naštěstí vyvázel bez zranění. Ten podle mě nechápe. Ten se ještě snaží zpracovat to, co se právě stalo. Jenom na to kouká, že ach jo, kolo po babičce, zničený. Hold, stane se. Alespoň nejsi zničený, ty kámo. Jo,
frér fakuje, OK, doufám, že se mu něco stane, protože takovýhle dementi prostě by neměli ne bejt jenom na silnicích, ale i na téhle planetě. Ježiši. Kámo, to jsou úplně... Ve mně se úplně vaří krev. A žádnou dohru to asi nemělo. Takže to bylo jenom o tom, že vlastně týpek řídil jak úplnej... Ani to slovo neřeknu. Že on si bere šutr. A zas takhle bych to neřešil, jako jo, zaslouží si to, ale... Ono to ještě pokračuje, to video. Jako zaslouží si to, ale zase víš co? To, že je někdo debil, jo, on mu to skloupé vysklil. Kámo, sleduj ten zpomalený záběr. Boom! Dobře mu tak, kámo, dobře mu tak. Ale to, že je někdo na vás kretén, sorry za to slovo, nutně neznamená to, aby vy jste se stali kreténem, jo, i když ten člověk zaslouží. Nemusíte se snižovat na dno inteligence jenom kvůli lidem, kteří na tom dnu jsou a obtěžují vám život. Oni jsou tak hloupí, že si ublížejí sami, věřte mi, nebo narazí na někoho jiného, kdo to z nich vymlátí tu hloupost. Hele, tohle vypadá, že je v Anglii, pokud se nemýlím, možná přímo i v Londýně. Proč, pane bože? Co se... Proč? Ježiši, mě úplně líto toho týpka. On ho asi neviděl. On ho neviděl, protože je v té kabině moc vysoko. Ježiši. Chudák týpek, ou. Oh. A chudák kamion. To byl kamion s krávama. Ježiši. Jakoby, až by někam dojeli, tak by se jim stalo něco horšího těm krávám, ale i tak. A týpek co, nekouká, čumí do telefonu, že neujede. Nemůže ujet, já bych neměl to svědomí ujet. Ale vypadá to, že neujede. Nebo ujede, možná mu to ani už nejede. OK, tady máme dokonce pohled řidiče přímo. Jestli jezdí mezi lidi... Oh. Ježiši, oni si všichni musí říkat, jaký je to kretén, ale on sám si to říká jako o sobě teď. Ježiši. Pane bože, co? Samozřejmě BMW driver, BMW řidič, kdo jiný než BMW řidič? BMW řidiči jsou frajeři, víte jo? Ty můžou všechno. Ale myslet očividně, ne? Jej. Ale zachránil to. Hodně hazard, ale zachránil to týpek. Dobře. Tady to je krásná křižovatka, kde se může cokoliv stát. Ten tam dobře najel. Cože? Co? Kamo, co? OK, něco k tomu řeknu, nevypínej tohle video, budeme ještě pokračovat, jo? Ten člověk sice tam jel teďko jako úplnej debil, ale co když? Mu zrovna zavolal, já nevím, z nemocnice, že mu třeba, já nevím, někdo umírá, víš co? Já si vždycky říkám o těch řidičích, že já je neodsoudím podle toho, že něco pokazej. Prostě něco pokazej, zkazej, jako každý normální člověk. Prostě život je dál, jsou to auta, jo, je tam prostě hazard se životem, ale to je všude, úplně všude. I když jezdíš podle předpisů, tak jenom, že nastoupíš do toho auta mezi ostatní lidi, tak i když dodržuješ prostě nějaký ty pravidla, tak i tak hazarduješ s životem ostatních, ale podle zákonu, protože se tam vždycky může stát cokoliv. Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že co když mu opravdu třeba zavolali, že mu rodí manželka nebo něco, tak to tam prostě takhle fiknul, víš co? Nevím, jakoby je to debil, ale možná oprávněnej debil. Dobře, pokračujeme dál. Ježiš ne, chudák, on neví. On si to vůbec neuvědomil tohle. Ježiš, mě ho líto. Stane se, no, ale má se na to dát bacha, jako bez kompromisu. What? Co? Na ní flusnul, proč? Nebo ne, neflusnul. Nepochopil jsem vůbec, co se děje. Tady jsem nepochopil, co se teďkon děje. Každopádně týpek se dobře vysekal. A oni mu asi nejedou pomoct. Nebo zpomalujou a jdou mu pomoct. Hele, asi, hele, tady týpek zpomalil. Týpek zastavil a šel se asi kouknout, co se stalo. Ale nepochopil jsem jakoby tu situaci před tou bouračkou. Tady není žádný auto, tady něco vyletí úplně. Tamhle nevidíš a tam někdo bude v protisměru. Ne, není v protisměru. Či tak co se může stát, jde úplně pomaličku. Někdo ze zadu určitě, bude chtít předjet. Jaký frajer, ježiš ne, proč? Aspoň zastav! Ježiši! Kamion předjíždí kamion, krása, nádhera, úžasný. Fakt to miluji, tyhle ty věci. Ježiši. Týpkovi zůstal rozum stát, ne? Že se nerozjel ani potom. Ale motorkáři. Proč to auto udělalo tohle?
nebo jako ten řidič v tom autě? Proč? A proč vybržďuje? Ježiš, co dělá? Pane bože, co dělá? Kámo, tak ty jsi hodně blbej případ. Kámo. Kámo, já se usmívám, jak moc špatný život musí mít takový lidi, že tohle dělají. Jako já ani svýmu největšímu nepřítelovi nepřeju, já nevím, aby se mu něco takového stalo, nebo že, víš co, mě nikdo v životě nestojí za to, abych mu něco takového udělal. To bych musel být vyloženě nešťastný, abych něco takového musel dělat. Počkej, co se teď děje? Tady prostě týpek na motorce ujíždí a jedou za ním cajti. Jako cením cajty, jak za ním jedou prostě úplně neohroženě. Ale prostě what the fuck? To je úplně funny situace na jednu stranu. Dobrý GTA San Andreas. Nebo nevím. Kámo, to je až bizární. Jako většina z vás, co koukáte na tohleto video, možná ani nemáte řidičák, nebo minimálně 50% z vás si myslím, že ne. Ale určitě vaše rodiče nebo starší sourozenci mají řidičák a pokud s nima někdy jezdíte, tak mi dáte za pravdu, že jste určitě jednoho z nich slyšeli v autě nadávat. Tohle je jeden z důvodů, protože tyhle ty situace se vlastně můžou stát. A jsou tam občas takový individua, který jezdí tak, jak by neměli. A ještě hůř, tak jezdí schválně, aby dělali frajery. Ale nikdy frajeři nebudou. Frajeři budou, až budou tamhle někde zlámaný na vozejku se vztyčenou hlavou. Nicméně i tak doufám, že se nikomu nic takového nestane. A tohle to je konec dnešního videa. Kluci a holky, já moc děkuju, že se tady to video sledovali až sem. Řiďte bezpečně, řiďte s chladnou hlavou, i když to nejde. Stejně nemáte řidičák. Většina z vás, no to je jedno. Dámy a pánové, zanechte like, odběr, zvoneček, videa vychází každý den, odběr a zvoneček je zdarma, bude ti chodit upozornění, content zadarmo. To chceš, každý den, dávka, humoru, srandy, oddychu, čehokoliv. V popisu videa úplně nahoře nebo na porty.store můžete najít tady ty čepice nebo trika, mikiny, batohy, všechno. Je tam všechno. Je tam všechno s mým designem, s mým blogem. Když si něco objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube opičí rodiny. Rozrůstáme si a to je velmi v pořádku. A když si něco objednáš, podpoříš mě, uděláš si radost a zároveň dáš tak najevo svýmu okolí, že jsi můj velký fanoušek. Můžeš mi dát taky follow na Instagram a ještě než tohleto video vypneš, mám pro tebe dvě tady ty videa. Pokud si je neviděl, rozhodně se na ně můžeš podívat, jo, nebudu tady čekat věčně. Pokud si je už čerou náhodou viděl, tak se na někdy podívej znova. A pokud nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.